Ahoj, já vás zdravím u další perny u Jamajky a pojedu dneska za Kilec. Zkusím tady za Burko, uvidíme, jestli se podaří udělat 35. 20 jsem se z minulý gameským vybel. A zkusíme tady opět se vyhrát něco, zkusíme. Tady došly dva kajátka, kanča mi došla. Pěkně to tágo. Tak pojď něco. Melouní vojenu. Dva litříky. Škoda ten melon. Tak pojď, mistrky, předveď se. Ganža. Kolik? Za dva litry. Za dva šest, točka. Karatinka. A jdeme za svý. Těle má zase dlouhou pauzu, ta šílené. Pěkně. 2-2. Vrací zpátky. Škoda. Opět to stahuje. Š.
šoupnu jí tam za 200. Potřebuji chytit nějakých 25-30x. Něco. To je mecha. Pěkně. Záchrana. Za 2-2, ještě 11 toček navíc. Tak pojď, střel tam něco. Za třešně. Čtyři kila. Opět vací. Tak pojď, předved něco. Švesky. 800. Fakt ne, ty melouní nedojdou tyhle, i kdyby. Nevím co. Každopádně poslední 3 točky. A nic, kácím na to, vůbec nic to nedalo, bylo to hrozná gameska. Každopádně musíš zanechat palec za videjko, odběr pokud jsi tady nový a tady máš jasný příklad, proč nehrát za peníze, který potřebuješ, jelikož prostě takhle to většinou dopadá. Tak jo, mějte se, čau.